já to nepočítám, výstavy teda nepočítám. Takže jediný, co mám spočítaný, jsou sympozia, těch bylo přes 25 a výstav bylo, samostatných výstav bylo možná stejně, ale nepočítám je. Když jsem rozřezala štítky, tak jsem se divila, kolik toho je, ale ve skutečnosti vím, že je nových 16 grafik a takových 5 nových soch a možná 10 nových obrazů. Ostatní je doplněno z archivu mého ateliéru a všeho. Jasně. No, bylo to všechno hektický, protože jsem se dohodla s provozovatelem galerie, že mi na to dá na rozmyšlenou 14 dní a pak mi zavolal druhý den, že to potřebuje vidět hned a já jsem se musela i hned během minuty rozhodnout, jestli teda skutečně chci stihnout ten termín nebo ne. Tak jsem se rozhodla, že ho stihnu a o to horší bylo, že teda se mi do toho rozbila řetězová pila, byla zima obrovská, v ateliéru se nedalo dělat, tak jsem dělala ty grafiky, ty jsem mohla dělat v pokojíčku, v teplíčku doma, no a jinak je to takové, byla to trošku jiná příprava, než když mám ten čas delší na tu výstavu. Bylo to takový horečný, co bych ještě chtěla stihnout. Týden před instalací mě napadl obraz, ale ten už nestihnu, ten už bude na nějakou další výstavu. Takže je to, to jsou věci, které prostě vznikají a člověk nedokáže přesně odhadnout, jak to půjde. No, moje tvorba je můj život, to je úplně jasný. Kromě toho teda jsem stihla mít dvě děti a docela máme, si myslím, šťastný manželství. To všechno se snažím zvládat taky, ale pro mě teda, ač by to asi rodina nerada slyšela, je pro mě umění na prvním místě. Dobrý večer.
Děkuji, když aspoň chvilku vydržíte moji řeč a řeč paní Kusové. A dovolte mi tedy, abych vás přivítala v galerii Lurago na výstavě Jitky Kusové. Já, když mě Jitka požádala, abych jí uvedla výstavu, tak jsem cítila potěchu, byla jsem potěšená, taková ješitnost, trošku tam zaplápala, byla jsem ráda. Pak jsme si s Jitkou dali kávu, poseděli, popovídali jsme o rodině a pořád jsem byla potěšená, že budu odvádět její výstavu. Večer jsem přišla domů a jak Jitku znám dlouho, tak pak se najednou střetáváte s tím, že někoho znáte dlouho a když o něm máte mluvit, tak říkáte a sakra co. Co já o ní povím? Můžu říct, jak jsem předeslala, Jitku znám už léta. Poznala jsem ji vlastně jako pracovnici Klášterecké knihovny, i když předtím pracovala v OKSP, ale to jsme se tak nějak moc neznali. V té knihovně jako ředitelka měla spoustu dobrých nápadů. Nám, knihovníkům, se to tenkrát zdálo jako Ježiši Kriste, co si vymýšlí, děláme knihovnu a ne kulturu. Můžu přiznat s přibývajícími léty, že Jitka tenkrát měla pravdu, protože všemocný internet nás kosí, elektronické knihy nám ťukají na dveře a je potřeba, aby ty knihovny dělaly to, co už propagovala Jitka před léty. A protože jsme se s Jitkou dohodli, že o svém výtvarném tvoření poví radši spíš něco ona než já, tak bych jí ráda předala slovo a prosím, věnujte jí pozornost.